Jdeme teďka ochutnat, tohle to mý slash. To je to i napsaný. Jdeme to ochutnat. Je to s barvivem, takže nevím, jestli to bude mít chuť. Nebo, ne, já se srádu, to je čaj. Tady je to červený čaj. A to dole je voda, ale ochucená. Dobrý. Doufám, že se mi to tady nevylije. Včera jsem měla padací den s mobilem a s tabletem. Jdeme to ochutnat. Mňam. To je jako kdyby to bylo, počkat. Chutná to jako čaj. Ale jak tam je ta ochucená voda. No. Kdyby ta ochucená voda nebyla tak ledová, tak by to bylo ještě lepší, ale nevadí, no. Ale chutná mi to. A teďka přicházíte na recept. Já vám to teda řeknu. Takže kupte si nějaký něco, kam to budete, můžete dát. Kapka čaje červenýho, nebo prostě jako má barvu. A potom vodu, která je ochucená. Ahoj, a někdy vám udělám, jak to dělám. Teda ukážu, jak vám to dělám. Teda, jak to dělám mě. Ahoj.